funguje to. Tak ahoj, my jsme rádi, že jste tady všichni přišli a chtěli jsme jenom tak úvodem říct, že ta naše přednáška tak, nebo prezentace, tak v ní se pokusíme vysvětlit právě nějaké souvislosti toho, jak jsou na světě produkovány a distribuovány potraviny a toho, co my vlastně jakoby jíme se změnami klimatu. A potom se vlastně přesuneme víc k tomu, jak souvisí ta klimatická změna s jídlem a jak se můžeme nějak aktivisticky projevovat a měnit tu rychlost přicházející klimatické změny právě třeba skrz veganství. A na závěr chceme říct, co dělá naše hnutí Limity jsme my a jak se do něho případně můžete zapojit a jak tohle hnutí souvisí s úplně luxusní veganskou a akcí. A přepínat slajdy, budeme jak? Takže vlastně úvodem, možná jste si toho všimli, v jakém žijeme světě, kde vlastně tomu celému lidskému jednání velí nějaký antropocentrismus, což je takový pohled na svět a na to, jak to chodí, že vlastně nejdůležitější ze všeho je člověk a tomu se musí všechno přizpůsobit a že tady ta planeta je tak nějak proto, aby si na ní člověk mohl naplňovat svoje potřeby a tím pádem dochází vlastně k tomu, že tady funguje nějaký ekonomický růst, který moc nepočítá s přírodou jako nějakým zdrojem, který se musí jako postupně obnovovat a nesmí se moc rychle spotřebovávat, ale prostě si bere, co potřebuje a co chce a moc nemyslí na to, že ta příroda a ta planeta má nějaké svoje limity a když je překročíme, tak už prostě nebude žádný místo, kde si můžeme něco vypěstovat, z čeho se pak najíme. Takže tohle potom celé, jak je to nastavený ten kapitalismus, tak se zotročuje hodně zvířat a hodně přírodního prostředí, takže potom spousta zvířat nemá třeba kde bydlet a nemá co jíst, protože ta půda je třeba využívaná lidmi. Způsobuje to velkou nerovnost i mezi lidmi, kteří někteří mají lepší podmínky k tomu, aby se třeba něco vypěstovali a někteří mnohem horší, takže potom nastává nějaká sociální nerovnost, některý lidi nemají co jíst a tak se stěhujou a migrujou a tak dál. A na druhé straně světa, třeba v těch místech, kam se snaží vlastně ty lidi z těch klimaticky horších podmínek migrovat, tak potom se na druhou stranu strašně plýtvá všemi zdroji a vyhazují se strašlivá kvanta jídla, která by vlastně na druhé straně planety třeba mohla uživit všechny ty lidi, kteří kvůli tomu, že tam nemají jídlo, tak migrujou po celém světě. To je tak jako zhruba, co se děje. No a těch problémů je samozřejmě docela velké množství a my se zaměříme jenom na některé, které nám přijdou, že s tou klimatickou změnou jakoby nejvíc souvisí. Aby jsme vůbec jako pochopili, co všechno souvisí s vůbec s tou produkcí potravin, tak se musíme podívat jenom na to samotné jenom pěstování potravin, ať už z té jako rostlinné říše, nebo právě bohužel ještě v dnešní době dost jakoby té živočišné produkce. Ale musíme se zamyslet i nad tím, že vlastně součástí té produkce potravin je i vůbec nějaká vlastně výroba všeho z toho ostatního, co s tím souvisí, nějakých pesticidů a dalších toxických látek, antibiotik pro zvířata, vůbec to samotné zpracování potravin, které se pak do něčeho třeba ještě balí, pak se někam dováží, někde se prodávají. Na to všechno se ještě zkusíme pak podívat ještě z nějakého jakoby potom nadhledu. A úplně jakoby to, na co vlastně nesmíme zapomínat z hlediska jakoby přemýšlení o těch potravinách, je i to, že zatím stojí právě nějaká politika, nějaké ekonomické souvislosti, nějaké dohody, nějaké zákony a nějaký lobbying třeba. To, co je takovým jako velkým problémem, co asi všichni jako tušíme, není to nic nového, je, že na světě je velký hlad, hodně lidí hladoví a máme tady takový pojem, který vlastně se nazývá jako potravinová bezpečnost a teď se tomu budeme chvilinku věnovat. Vůbec jakoby těmi nejohroženějšími skupinami, na které jako dopadá ta problematika produkce potravin, jsou právě děti.
a nějací jakoby lokální malí zemědělci, případně nějací pastevci, rybáři, právě třeba z té živočišné produkce, ale třeba i lidé, kteří přímo jakoby nějak nesouvisí s tou produkcí, ale nějak ty potraviny konzumují, ale jsou třeba v nějaké chudině a nemají právě na to nakupovat si ty potraviny a někde je zhánět. To, co je vlastně jako jedním z těch jako velkých problémů dnešního světa, je to, že právě narůstají ceny těch potravin a těch důvodů je jakoby velké množství, ať už to, že jsou třeba jako vlastněni nějakými nadnárodními korporacemi nebo vůbec ten způsob toho, jak se jako změnilo vůbec to pěstování těch potravin oproti dřívejšku. Ale samozřejmě jako fakt jako velkým problémem může být to, že vůbec jako narůstá populace, nás jako lidí je čím dál víc a ta planeta jako není nafukovací, aby jsme si tady mohli jako pěstovat stále více a více jídla pro nějaké naše konzumerní požadavky. A pak s tím samozřejmě souvisí jako spousta jako dalších problémů, takže aby jsme vůbec mohli něco vypěstovat a potom sníst, tak je potřeba nějak jako zabírat půdu, z toho můžou vzniknout konflikty, lidi spolu můžou kvůli tomu válčit a vznikají samozřejmě nějaké jakoby problémy i v klimatu, na které se potom zaměříme. A také jakoby se mění průběžně jakoby zvyky obyvatel. My tady třeba máme uvedené, že vůbec jako se mění jídelníček, například v těch velkých zemích, jako je Čína a Indie, která vlastně byla dříve z velké části vegetariánská, ale jakoby docela dost se tam začíná jakoby jíst maso. A to, že se třeba jakoby zvyšují i ceny jakoby fosilních paliv a biopaliv, je taky jako vlastně velkým problémem. Takovým dalším jakoby velkým problémem je jakoby, asi jste si všimli, že hodně jídla a zeleniny, kterou si kupujeme, tak pochází z hodně dalekých krajin, úplně top hit jsou prostě egyptské brambory, jako kdyby nám prostě nemohly brambory růst normálně v Česku a tohle sebou přináší vlastně hrozně velkou ekologickou zátěž, protože ve chvíli, kdy my se ty brambory nevozíme tady do Brna někde z Vysočiny nebo prostě od babičky, ale putujou z jiného kontinentu, tak jsou tam mnohem větší nároky na ten transport, který ve výsledku vypustí do ovzduší mnohem více CO2, protože to jede přes celý kontinent, než aby to jelo jenom tady prostě pár kilometrů. A tím pádem to vlastně jakoby nahrává do karet nějakým velkým korporátním firmám, který prostě do supermarketu navážejí strašné kvanta třeba té zeleniny, která je potom hrozně levná, protože je to hrozně velké množství, pak se jí hrozně moc vyhodí a tímhle úplně se ztrácí nějaká podpora místních zemědělců, nějakých prostě komunitou podporovaných zemědělství a tak dál, aby se celé to pěstování té zeleniny drželo nějak hodně lokálně a jo. A potom taky dochází hodně k tomu, že se zabírá půda, která třeba funguje na základě nějakého zvykového práva, že prostě lidi mají nějakou půdu, zejména prostě nějaký domorodý národy se někde něco pěstujou a vůbec se jako nějak neproblematizují, komu ta půda vlastně patří, protože jsou na to takhle prostě zvyklí. Najednou tam přijde nějaká korporace nebo i vláda nějaké cizí země, která si tu půdu chce zabrat a potom si jakoby cokoliv z těch věcí, co tam jsou vyjmenovaný, tak s něma jakoby udělá, prostě lidi vyžene a tak. A ti lidi nemají vlastně žádný právo, jak jakoby tu půdu vymoct zpátky, protože vůbec nefungují v systému nějakých jako psaných smluv a zákonů a tak dál. Takže to je potom hrozně velká nespravedlnost. Kvůli tomu, jaké jsou klimatické dopady na půdu, tak se třeba dělo to, že v Sýrii předtím, než tam začala válka, tak tam strašně moc let třeba v podstatě vůbec nepršelo a lidi, kteří byli zvyklí se živit zemědělstvím, tak najednou ztratili ten důvod té obživy na vesnicích, začali se stěhovat více do měst a najednou byla města plná třeba relativně bohatých lidí, obklopená hromadou chudých lidí, kteří nemají žádnou práci a zrovna přišli do města, protože kvůli klimatu ztratili práci a to určitě hodně podpořilo ten konflikt, který tam vlastně už strašně moc let jakoby trvá a pořád to jako úplně nějak neskončilo. Samozřejmě jste asi všichni slyšeli i o úplně
neracionálním užívání té půdy, kdy se vykácí deštný prales, aby se tam místo toho pěstoval třeba palmový olej a tím pádem zase trpí ta zvířata, která v tom pralese žijou a taky lidé, kteří tam žijou a potažmo i my všichni, který bychom v budoucnosti mohli třeba tady se neudusit CO2 tím, že bychom měli nějaký pralesy, který fungují jako plíce planety. Chceš něco doplnit? Jo, já tam ještě vlastně mám napsané něco o tom hladu a to, že právě v roce 2016 jakoby extrémně narostl počet hladovějících, že do té doby to bylo nějakých 800 milionů lidí a najednou to skočilo na 1,2 miliardy hladovějících a těch hladovějících jakoby ten počet neustále roste a je jich čím dál více. A dobré je vědět, že toho jídla máme opravdu jako dostatek k tomu, aby jsme všechny ty lidi nasytili, i ty, co teď vlastně v současnosti hladoví. Kdyby jsme přepočítali to množství kalorií, kolik vlastně potřebujeme na to, aby jsme nějak mohli přežít a zároveň byli tak jako trošku vyživení, tak opravdu ta planeta jakoby nás dokáže v současnosti uživit, ale těch počet hladovějících je velké množství, z toho právě jakoby až 800 milionů lidí trpí vůbec jako podvýživou, že když už se k nějakému jídlu dostane, tak jim chybí třeba nějaké vitaminy a minerály a moc dětí zemře právě kvůli tomu, že tu výživu nemají. A úplně jako paradox, úplně opačný pól je potom to, že máme zase hodně moc lidí, kteří trpí nadváhou nebo obezitou a mají také samozřejmě z toho nějaké zdravotní problémy a právě jako to, co tady to číslo, ta 1 miliarda lidí, tak z velké části jsou lidi, kteří to zapříčinili právě jakoby tím, že jí právě jako velké množství nezdravého jídla. A když už jsme teda nakousli to slovo potravinová bezpečnost, tak je možná dobré říct, co to je. Vlastně jakoby je to taková jako myšlenka toho, že každý člověk na této planetě by měl mít jakoby zajištěný přístup, ať už jako fyzický, nebo sociální, nebo ekonomický, k jídlu, které bude vlastně jakoby zdravé a výživné a bude ho mít dostatek. A to je jako tolik faktorů k tomu, aby jsme vůbec jako mohli vlastně mít pocit, že máme jako zabezpečené vlastně dostatek toho jídla, které spousta lidí jakoby nemá, prostě má třeba přístup k jídlu, ale už není výživné, nebo naopak právě k tomu chybí jako nějaký ten faktor, už sociální nebo ekonomický. A pokud by vás třeba zajímaly nějaká čísilka, která teď vlastně jako nemusíme extrémně jakoby do detailu říkat, tak se podívejte na ten odkaz World Food Clock, kde je vlastně jakoby vypočítáno, kolik jídla se každou sekundu vypěstuje, kolik se ho sní a kolik se ho vyhodí. Prostě vyhodíme jako extrémní množství potravin. Tady to je. To množství potravin, které jakoby vyhazujeme, je až 1/3 vůbec celosvětové produkce. Když to vezmete, tak prostě je to opravdu jako velké množství jídla. Tady je prostě napsáno, že to je 1,3 miliarda tun, to si jako ani nedokážeme představit, co to je, co jako vlastně ročně vyhodíme. A vlastně ty ztráty nebo to plýtvání tím jídlem má jako mnoho důvodů, proč se to děje a docela dost se liší tím, jestli to jídlo jakoby se někde ztrácí a plýtvá se jim na globálním severu nebo právě na globálním jihu, což vám ještě jakoby trošičku právě se pokusíme vysvětlit, abyste viděli ten rozdíl, co se vlastně vůbec děje na tom globálním severu a jihu a kde je tam ta nejenom jakoby potravinová nějaká spravedlnost, ale vůbec obecně ta klimatická spravedlnost. Já bych začala jenom tím, jestli si pamatujete, že v srpnu vycházely v českých médiích takové zprávy o tom, že vzhledem ke hroznému suchu, které tady ta klimatická změna přišla způsobit do České republiky, tak se nepodařilo vůbec vypěstovat strašně moc krmiva pro dobytek, jakože pro krávy, aby z toho nějak žili, aby mohly být zpracovány na maso. A tím pádem nejlogičtější z ekonomického hlediska řešení bylo hromadu kráv prostě pozabíjet jenom tak, aniž by se pak z toho vlastně i udělalo nějaké to maso, protože ani nebyly nějak jako vykrmený ani nic prostě. Takže jako přišlo klima, udělalo sucho a zabíjí se krávy. A ještě se to ani nesní, když už jakoby se musí pěstovat. No já nevím, mně to přijde jako úplně nejvíc
absurdní věc, která se jako děje a která musí každého vegana prostě strašně trápit, že to jakoby vůbec může zajít tak daleko, že už se ty zvířata zabíjejí jenom tak jako bezdůvodně prostě kvůli tomu, že lidi si jako nepřiznají, že je tady klimatická změna a že prostě to pěstování nejde dělat, protože je prostě sucho a tu vodu jako nemáme jak jako vyčarovat. No takže s těmi ztrátami, kromě ztrát na životech, tak přichází i hrozně moc ztrát jakoby samotný tý potraviny a to během všech tady těch jednotlivých kroků, to si asi umíte představit, vypěstuje se něco na jiném kontinentu a teď půlka těch věcí se vyhodí, protože neodpovídají třeba nějakým normám o tom, jak mají být rovný mrkve a jak má být rovná okurka a tak a tohle všechno potom ještě projde tím tou jakoby nějakou přepravou, kde zase prostě spousta těch věcí shnije jenom tak po cestě, protože ty cesty jsou moc dlouhý a ve výsledku se to prodává v obchodech a spousta těch věcí se vyhodí, protože na sobě třeba mají ještě cedulku, do kdy se to má spotřebovat, takové je to minimální datum trvanlivosti, po kterém zpravidla těm potravinám vůbec nic není, ale už se zase jako musí vyhodit, protože se takhle nesmí prodávat, takže ty ztráty jdou úplně s každým tím krokem a jsou to vždycky hrozně velká procenta z toho. Jo, tady vlastně na tom slajdu jenom ukázané, že obecně to plýtvání, co za čím si jako lidé před to představují, co to vlastně znamená, není jenom to, že vyhodíme nějaké potraviny, nebo to, že toho jako až moc spotřebováváme a proto právě se toho musí víc vypěstovat, ale my jako třeba jako vegani určitě chápeme, že to jako plýtvání, i to nepřímé plýtvání, například to, že se musí vypěstovat hrozně moc obilovin a spotřebovat hrozně moc vody kvůli tomu, aby vůbec teda jako by se mohlo udělat nějaký kus nějakého masa, například třeba jako hovězího. A tady je třeba příklad toho, aby jsme vůbec mohli mít 1 kilo hovězího, tak musíme spotřebovat 6,5 kilogramu obilovin a 15 000 litrů vody, což je jako opravdu jako moc. My jsme právě loni předtím, než jsme stavili Klimacamp, na který vás na konci téhle prezentace pozvem, tak jsme si spočítali, kolik vlastně na celý ten Klimacamp, který byl dimenzovan pro nějakých 500 až 600 lidí, kteří tam budou 5 dnů třeba jíst vegansky, kromě toho, že se tam můžou třeba osprchovat a pít vodu a spoustu dalších věcí s vodou. Takže celý ty jako náklady té vody na celou tohleto akci potřebujeme asi tak jako na výrobu 1-2 kg toho hovězího masa. Takže vlastně úplně absurdní, jako kolik lidí může mít fakt hezkých hodně dnů, když si prostě někdo jiný nedá 1-2 kg hovězího. Jsem některé z těchto věcí už asi jakoby zmínila a nevím, jestli úplně chodíte jakoby do obchodu jako supermarketu, já to třeba úplně moc nedělám, protože mi vlastně přišlo hrozně těžký v nich bejt a přemýšlet nad tím, jaký jsou rozdíly mezi těma věcma a zabíjet jako půl dne tím, že tam člověk hledá tu českou mrkev, ale myslím, že jestli do těch obchodů chodíte, tak asi víte, o čem je řeč. Prostě všeho je hodně a hodně druhů a někteří z vás možná víte, že 90% těch věcí pak najdete v tom konťáku a vypadají úplně jakoby stejně, jako vypadaly v tom obchodě, akorát si jako poberete a nemusíte moc přemýšlet nad tím, co vybíráte prostě. No a tady vlastně naopak je vidět to, co se děje na tom globálním jihu, kde vlastně taky dochází k nějakým ztrátám v té potravinové produkci, ale úplně jakoby z jiných důvodů. Není to kvůli tomu, že by lidé jako potřebovali toho hrozně moc mít v těch regálech a ještě krásného a tak dále, ale často za to jako může právě nějaké změny klimatu a nebo prostě nějaké podmínky, které se jako hůř ovlivňují, například, že jsou tam nějací škůdci, kteří ty potraviny nějak znehodnotí, nebo se samozřejmě v těch podmínkách hůř to zboží nějak jako skladuje, takže to tam může právě jako rychleji nějak jako hnít a podobně. Ale aby se to nestalo, tak je potřeba to extrémně chladit nebo tomu dodávat nějakou chemii a to už samozřejmě má nějakou energetickou náročnost nebo to může nějak škodit půdě, vodě. A právě ty klimatické podmínky můžou pak způsobovat to, že ti zemědělci nedokážou odhadnout, co se vlastně vůbec bude dít a vypěstují něco vůbec třeba jakoby úplně jinak a budou to muset sklízet dřív, protože třeba přijde nějaké sucho nebo povodně, to potraviny jsou pak jakoby nezralé a nebo jich je málo a nemají vlastně vůbec zaručený ten příjem potom, protože se jim to mění jako den před, za dnem před očima. A
to, co jsme už zmiňovali, je, že už právě i na tom globálním jihu je čím dál menší jako podpora těch lokálních malých zemědělců a často se vlastně jako dochází k tomu, že jsou tam nějaké plantáže, které vlastní nějaké nadnárodní korporace a oni tam vlastně tak jako pracují za nějaký mrzký peníz. A to všechno vlastně potom způsobuje to, že i ty potraviny i tam vlastně dochází k nějakým ztrátám. A tady už jsou nám nějaká čísla, vlastně to je environmentální zátěže z hlediska té produkce potravin, takže třeba jako to, co nás jako nejvíc zajímá, je vlastně to zemědělství, jaký má dopad. A vlastně vůbec, když si vezmeme, že máme nějaký procento pouště na planetě, ta nezamrzlé, která jako jde nějak použít na to zemědělství, tak to jakoby extrémně roste to procento. Dřív to bylo, řekněme, třeba jako 12% a v nedávné době, v posledních několika desítkách let, to narostlo až na těch 38%, které vlastně zabírá jenom to zemědělství. Ale ono to není jako jenom zemědělství pro tu rostlinnou výrobu, ale největší část vlastně toho zabírá pěstování těch obilovin a dalších věcí pro tu živočišnou výrobu. Hrozně moc vody samozřejmě se spotřebovává a znečišťuje. A to, co je tam vlastně jako potom ten jakoby další dopad, je, že kvůli těm toxickým látkám právě třeba umírají ryby nebo ptáci. To, že vlastně vzniklo monokulturní zemědělství a je velmi intenzivní, že už prostě nemáme na těch polích spoustu remízků a stromů a keřů, ale je to prostě jako velký lán nějaké jedné odrůdy. Způsobuje i to, že se vůbec ten počet těch odrůd snižuje. Tady jsem třeba našla, že v Indii se dřív pěstovalo až 30 000 druhů rýže a dnes se pěstuje jenom jako 10 druhů a už prostě nikdo vůbec nezná ty staré odrůdy rýže. Samozřejmě to, co jako ještě dopadá na to zemědělství z hlediska té klimatické změny, jsou ty antropogenní emise skleníkových plynů, který vlastně je také čím dál víc, opravdu to číslo roste velmi rychle. A to, co by vás mohlo zajímat, je právě, kolik procent se nad tím jako podílí ten chov zvířat. A když se to přepočítá, tak je to nějakých 14,5%, kde není jenom ten samotný chov, který vlastně způsobuje ty emise skleníkových plynů, ale je v tom i to, co se vlastně musí dělat předtím, jako výroba právě vůbec těch obilovin a těch antibiotik a pesticidů, anebo pak to následné zpracování, kam se musí někam to maso dovést a prodat. Tady je teda znovu nějaké souhrnné číslo na to jednoho vězí. No a aby jsme vás už neobtěžovali tolika číslama, tak si to nějak jenom jakoby zhrneme a podíváme se potom vlastně, co s tím můžete dělat a co s tím jako vlastně může dělat jako individuálně nebo pak třeba v nějakém hnutí. Protože jsme jako teďkom zjistili, že to je dost jako systémový problém a ta změna tam taky trošku musí být systémová, ale těch možností je spousta. Asi jste už slyšeli pojem antropocén, který se používá jakoby pro období, v kterým teď žijeme. A dalo by se datovat už od konce 18. století, nebo někdo ho třeba posouvá až o něco později, ale je to vlastně od nějaké jako doby průmyslové revoluce, kdy na těch grafech vidíte spoustu jakoby různých oblastí, které vlastně jakoby lidi potřebují pro to, aby vůbec mohli žít. A v posledních právě letech, kdy teda značíme ten antropocén, všechno jakoby extrémně velmi rychle roste, ať je to spotřeba vody nebo výroba nějakých konkrétních produktů, jako třeba tady jako telefonů nebo motorových vozidel. To všechno vlastně má extrémní skok a způsobuje to právě ty změny klimatu. Ať už roste prostě oxid uhličitý nebo oxid dusný, metan a podobně. Takže já doufám, že tady jakoby není nikdo, kdo by úplně nevěřil na to, že jako dochází k nějaký změně klimatu a že to jako není téma, který by se mělo nějak jako vyargumentovávat, ale spíš ho ještě víc vysvětlovat. Všechny ty věci, které tady vidíte napsané, tak k těm asi jakoby vědecky úplně jasně a nepopiratelně dochází a má to všechno ještě nějaký další důsledky, je vlastně celý problém s tou změnou klimatu. To, že to není globální oteplování a neznamená to, že všude bude tepleji, ale znamená to větší teplotní výkyvy a vůbec méně předvídatelné počasí, což trochu narušuje takový ten systém toho, že máme 4-roční období a prostě na jaře se tak trochu něco zasadí, v létě to vyroste a potom na podzim máme dýně a čau. Ale je to celý mnohem víc složitější s tím suchem, což je takové hodně diskutované téma, hlavně v českém kontextu, tak tam hlavně dochází k tomu, že nejenom, že neprší, ale jak dlouho neprší, tak ta půda ztrácí
nějaký absorpční schopnosti, takže i kdybyste tu vodu nakrásně odněkať jako vyčarovali, tak ta půda už neví, co s nima vlastně dělat a ta voda potom hodně stéká po té půdě a tohle se samozřejmě v místech, kde jsou ještě drastičtější sucha, tak děje ještě mnohem víc a tím, že už k tomu dochází spoustu let, tak už to začíná být takový jako neřešitelný problém a už by to kromě té nové vody chtělo to i navést novou půdu a teď jako kde je vzít, jako tady je nějaký konkrétní množství vody na téhle planetě a jakoby nějak víc ho nevyčarujeme. A všechny ty ostatní věci určitě jste zaznamenali ve všech možných zprávách, že je čím dál tím víc zpráv o tom, že někde něco hodně hoří, co jakoby nebývalo a že těch hurikánů, který byly jednou za pár let ve zprávách, tak teď jsou jako jednou každý měsíc. A tohle všechno má nějaké i sociální dopady. Je třeba zmapovaný hodně velký výskyt sebevrážd mezi indickými zemědělci, protože tam už jsou tak suchá období, že oni už jako nevypěstují absolutně nic a nemají vlastně ani žádnou možnost říct si, OK, kašlu na to pole a půjdu tady do města a budu dělat něco jiného, protože takhle jednoduchý tam není. A kromě toho obecně ty klimatické změny se vždycky projeví více na těch marginalizovaných částech obyvatel, ať už to jsou ženy, nebo to jsou třeba černoši v USA. Typickým příkladem je, že hurikán, nebo teďkom ty časté hurikány smetou prostě úplně nějaký městečko v USA, jakoby vůbec už to jako neexistuje, potřebuje se celý přebudovat, ale tak nějak vláda dojde k tomu, že oni tam stejně bydlí hlavně ty černoši a tak ví ti chudí lidi a že vlastně není úplně nutný jim tam jako stavět nějakou novou školu a nějaký nový všechny takové ty věci, co lidi potřebují k životu a více se na to kašle. A tohle hodně mapovala třeba Naomi Klein v šokové doktríně, tak to hodně doporučuji si přečíst. A tak samo je to vlastně s těmi ženami, protože i ve spoustě nebo snad ve všech jako kulturách je zmapovaný to, že ženy jsou ty, kdo jsou zodpovědný jednak za to, aby bylo navařeno, jednak za to, aby vůbec donesli odněkať vodu v místech, kde nemají normální vodovody. A tím pádem, jakmile je prostě nějaký výkyv počasí, který třeba nikdo nepředvídal dopředu, tak se to podepíše na těch ženách, protože oni tím pádem nemůžou splnit tu svoji úlohu, donést tu vodu nebo uvařit něco, když nic nevyroste, nebo takovéhle věci. Takže to, jak přichází ta změna klimatu, tak jenom prohlubuje všechny tyhle rasový, rasistický problémy a genderový a tak dál. A jak už jsem říkala, tak třeba na příkladu té Sýrie, ale i jiných zemí, jde vidět, že to vlastně reálně způsobuje ten hlad a potom zase sociální nepokoje až vlastně nějaký války a oteplování planety ve smyslu, že právě tají ledovce a stoupají hladiny moří, takže i tak strašně super civilizovaná země, jako je Holandsko, musí reálně řešit, co budou dělat, až jim část toho jejich státu zmizí a budou mít spoustu lidí, kteří se budou muset někam přestěhovat a tak dál. A tohle se vlastně týká celkem všech zemí. No a to, co jste taky určitě ve zprávách nepřehlídli a je to čím dál častější, je právě to, že spousta zvířat už velmi ohrožených. Vědci zatím jako pořádně netuší, kdy a jak nastane nějaký větší problém, ale už se v poslední době čím dál častěji mluví o tom, že by mohlo nastat šesté vymírání druhů. Někteří tvrdí, že do konce století prostě bude nějaké jako velké masové vymírání, někteří říkají, že to bude i dřív. A spousta jakoby zvířat právě na ty změny klimatu vlastně jakoby vlastně to na ně jako velmi dopadá. Vlastně úplně jako to, co je nejaktuálnější, bylo vlastně extrémní sucho a teplo v Austrálii, kdy spousta vlastně jakoby populace kaloňů umřela a následně ještě jakoby hodně různých klokanů a koňů vlastně umřela jenom kvůli tomu, že se neměla čeho napít, protože jezera, kam se chodila pít, byla úplně totálně vyschlá. A to se dělo vlastně tuto zimu a spousta těch zpráv prostě jakoby ještě se jakoby navyšuje. Kromě toho, že jakoby se tady jako mluví hodně o nějakých třeba jakoby savcích a podobně, tak to, co je jako velmi ohrožené a velmi rychle vymírá, jsou právě jakoby bezobratlí. A
bez nich ten ekosystém jakoby moc nebude fungovat, protože pokud některé druhy jakoby hodně vyhynou a některé se naopak jakoby velmi přemnoží, tak se to velmi nabourá a právě jako bezobratlí jsou pro nás velmi důležití, protože hmyz z toho třeba jakoby hodně opiluje, zároveň je potravou pro spoustu druhů, ale pomáhá vůbec k tomu, že jako pomáhá nějakou jako koloběhu živin a rozkladu a bez nich prostě potom se ten systém nabourá tak, že už jako vůbec to nebude tak, na co jsme zvyklí. A to, abyste vůbec pochopili, co se teď děje, tak je samozřejmě podloženo i nějakými fakty. Takže... Já jsem ještě chtěla jenom doplnit k tomu obrázku toho ledního medvěda, že jakoby je to fakt hodně věcí, co by lidi vlastně měli změnit, ale jeden, který teď se ještě hodně řeší, jsou právě ještě plasty a vůbec... nějaká třeba veganská strava, která působí, že je vlastně hrozně drahá, taková jako noble, protože se lidi kupujou avokáda a hromadu věcí, které jsou zabaleny v plastových obalech. A teď jako problém těch věcí, které se považují za takový jako symboly veganství, některý je právě to, že je to zabalený v plastech a pak všechny ty plasty končí v oceánech, kde si znáte takový, jak se jako želvička zaplete do držáku na něco plastového a některá ty zvířata mají vlastně ty plasty už jakoby v tělech a vlastně se s tím jako nedá nic moc jakoby dělat, ty oceány prostě nejdou úplně jako vyčistit po těch letech, co to tam je. A tak stejně s těmi avokády, který zase, na tu jejich produkci se spotřebovává zase strašně moc vody, takže není to úplně srovnatelné s hovězím, ale pořád potom jakoby jsou druhy zeleniny, které se dají prostě konzumovat a pěstovat tady a nemá to tak velkou tu environmentální zátěž. Takže jako dobrý u toho výběru těch potravin přemýšlet nejenom nad tím, jestli to obsahuje mrtvý zvíře, ale i nad tím, jestli ta výroba toho obsahuje nějaký jako virtuálně spotřebovanou vodu nebo virtuálně spotřebovaný jako biotopy, kde žijou živočišní druhy, které už tam teď nemůžou žít, protože my si potřebujeme kupovat třeba ty banány nebo tyhle ty exotické ovoce. A kromě těch avokád, kromě toho, že tam teda jakoby je ten dopad i právě na tu přírodu ohledně té vody, tak v některých zemích se právě nastalo to, že ty plantáže těch avokád měli vlastně jakoby přednost před tou vodou pro ty místní obyvatele, takže spousta lidí nemělo vlastně vodu pro svou vlastní potřebu a žíznilo, protože prioritně se dávala voda na ty avokáda. Takže to mělo i tady ten dopad a vlastně to třeba jako vůbec nevíme, pokud si to jako někde nehledáme, vůbec se o tom jakoby nemluví. A tak teda trochu politiky. Asi jste taky zaznamenali Pařížskou dohodu v roce 2015, což je takový nástroj OSN, kde oni se jednou za rok sejdou zástupci všelijakých zemí. Paradox na tom je, že ty nejchudší země nemají odborníky v těchto oblastech a na tyhle ty velké shromáždění vlastně posílají nějaké zástupce, který jsou ale z těch zemí globálního severu, z USA a podobně. Takže otázka, do jaký míry tam je vlastně zastoupený každý, kdo by mohl mít třeba nějaký jiný zájem než ten západní nebo severní svět. Pařížská dohoda vlastně řekla, že bychom neměli překročit ten 1,5 stupně, akorát, že ona není nijak vymahatelná a jak jste si všimli, tak třeba jeden z těch nejvíc zátěžových zemí, což jsou Spojené státy, tak od toho hned odstoupili a spousta dalších zemí taky. A takhle je to se všemi těmi dohodami od té doby, jakoby každý rok někde jsou. Teď v prosinci byly vlastně v Katovicích, což jste možná jakoby zaznamenali a hodně to stojí na tom, že se tam udělá taková greenwashingová zóna, kdy v půlce města se dělají věci jako ukázka elektromobilů a všeho možného zeleného technologií, které vlastně fungují pořád na bázi toho vykořisťovatelského kapitalismu, který nepočítá s tou přírodou a s jejím nějakým časem na obnovu. A tohle se tváří, že vlastně je to jakoby strašně skvělý a vyřeší se tam hrozně moc věcí, takže na tom jde i vidět, jak se to koná v Katovicích, což je srdce prostě uhelného polského regionu, který tady něčí ovzduší vlastně jakoby celý Moravě. A tam se tak jakoby strašně vyjednává a má to takovou nálepku toho, jak jako tu klimatickou změnu ty politice spraví. Celý je to ale financovaný různýma korporacema, který můžou právě za vypouštění toho největšího množství těch emisí a
tohle celé takhle funguje, ten greenwashing jakoby toho, že oni vám říkají, že je to vlastně strašně super, ale když si to budete trochu problematizovat, tak to jako k ničemu není. A jak je vidět, soudě podle toho, že od té doby, co se vyřešila Pařížská dohoda, tak se vlastně nic jakoby nikam nepohlo, než to, že od ní jakoby ty nejhorší státy odstoupily a mezi tím se každý rok pořádá další meeting a možná jste o nich ani jako neslyšeli a vlastně jako nepřišli s ničím. A kromě toho, že to, co se tam dohodne, tak je jakoby nějaký doporučení a vlastně to jako nikdo nemůže po nikom chtít, aby se to nějak vymáhalo. A v souvislosti s tím právě před těmi Katovicemi, tak vyšla zpráva IPCC, což je International Panel for Climate Change. To znamená, že tam jsou vědci ze všech možných zemí a ti tam jakoby mají prostě čistě informativně podávat zprávu o tom, jak to skutečně je. V téhle té zprávě 2018 nebylo úplně nic, jako co bychom nevěděli, ale jenom ta zpráva zopakovala asi dost věcí, které už jsme věděli s tím, že ale už fakt bychom s tím měli něco dělat. Protože už jim to vychází spoustu let po sobě, že ty výsledky jsou takový, že skutečně musíme snížit emise do roku 2030, což je za necelých 11 let, na polovinu a do roku 2050 prostě jako na nulu. A tady zároveň v Česku řešíme, že budeme třeba protahovat funkčnost hnědouhelného lomu a hnědouhelných elektráren postavených v 70. letech ještě jakoby dál a budeme je ještě jako prodlužovat, i když už by jako dávno měly být všechny zavřený. Jestli jakoby vůbec chceme mít nějakou naději, že budeme úspěšní v tom čelení těm změnám klimatu. Řeší se, jestli se oteplí o 1,5 stupně nebo o 2 stupně. Ono už je teď v podstatě jasný, že se oteplí ještě o mnohem víc. My jsme fakt hodně pomalí v tom řešení. A jenom tak pro příklad se třeba řeší, že jestli se ta teplota zvedne o 2 stupně, tak nebudou existovat vůbec žádné korály nikde na světě. A když nebudou žádné korály, tak potom je další prostě 100 tisíce živočišných druhů, který jako nebudou schopni vůbec jako přežít, protože prostě žijou v těch korálech. Když se ta teplota zvedne jenom o 1,5 stupně, tak umře třeba 99% korálů a pořád je to lepší prostě. Ještě jsem vlastně chtěla možná říct i předtím, že taky vzniklo už nějaká oficiální kategorie, která se jmenuje environmentální uprchlíci a to jsou lidi, kteří respektive možná jste se všimli během té jako uprchlické krize, že lidi tady prchali ze všelijakých důvodů a některé z nich byly i třeba víc jakoby ekonomické, že oni prostě jako reálně nemají ve svých zemích co dělat, aby se nějakým způsobem uživili a setkalo se to se strašnou takovou jako nenávistí ze strany spousty lidí, že jako oni teda chápou, když někdo utíká před válkou, ale že někdo utíká, protože jakoby nemá peníze, tak to je jako pěkná blbost, tak právě možná i proto se přišlo s tou kategorii environmentální uprchlík, že to není jako, že lidi jsou nezaměstnaní a nechce se jim jakoby brát nějakou práci, který by jako mohli vzít, to je takový hrozně český kontext. Ale to, že lidi jako reálně nemají žádný peníze a nemají co jíst, je právě způsobené tím, že třeba země globálního severu mají fakt velkou spotřebu a mají prostě daleko větší vliv na ty změny klimatu, než mají ti lidi, kteří nic neprodukují, protože nic nemají a vlastně jakoby nějak moc těm změnám klimatu nepřispívají. Ale ti na to dojedou a ti potom nemají práci a ti mají potom suchou půdu, do které už nejde nic zasadit a tyhle lidi prostě nemají moc na výběr, než jakoby migrovat někam jinam. Každopádně ta kategorie environmentální uprchlík byla zatím použitá jakoby několikrát, jako ve smyslu, že migrují miliony lidí, tak oni to použili tak jako párkrát na někoho, kdo si fakt hodně obhájil, že prchá kvůli těm změnám klimatu, ale je to taky nějaká část, za kterou by se dalo víc jako aktivisticky bojovat. Tak a než se vlastně dostaneme k tomu, aby jsme vám představili teda, co vůbec dělá naše hnutí a mohli jste vlastně vůbec zjistit, co to je ten klimakemp, tak tady máme takový jako souhrný obrázek, který to teďkom všechno zhrne, takže pokud jste doteďka jako tomu jako neposlouchali, tak tady tam to všechno zhrneme v obrázku. Tady to dole, ta kopulka, to je vlastně planeta Země. Ty čárky ukazují procento jakoby pevniny. Pevniny, které vlastně jakoby můžeme nějak využívat. A 30% pouště, pevniny, a nejvíc jakoby
je obyvatelné vlastně vůbec savci. Vidíme tady vlastně nějaké lidi, kteří mají nějakou potřebu. Ty potřeby se těm lidem docela jakoby dost zvyšují, o kterém jsme vlastně mluvili, ten konzumerismus, to, aby to bylo hezké a dobře zabalené a rychlý výběr a tak dále, levné. A to, aby vůbec teda mohli ti lidé tady s takovýmto jako způsobem života fungovat, tak k tomu potřebují, aby k tomu fungovalo to všechno nahoře. To znamená, aby vůbec byl nějaký průmysl, nějaká továrna, která to vyrobí. Zatím samozřejmě musí být nějaká elektrárna, která vyrobí elektřinu a teplo. A aby mohla elektřina vyrábět elektřinu a teplo, tak musí vytěžit nějaké fosilní zdroje, což je tam to rypadlo, které se tam snaží vyhloubat to uhlí. To dohromady je už skoro samo o sobě jako polovina vůbec nějakých jako emisí skleníkových plynů, co to způsobuje. A abychom jak vůbec mohli samozřejmě třeba něco jíst, tak je potřeba najít půdu, kde to budeme pěstovat. A to je to přesně, o čem jsme mluvili, o té deforestaci, kde jako vlastně jakoby spousta lesů je vykácená, je tam spousta požárů a tím pádem ubývá prostor pro živočichy, kteří tam žijí. A ty vlastně jakoby, to množství toho, kde vlastně něco pěstujeme, je opravdu jako, jsou to jako velké plochy. Tam ještě nějaké letadílko, které tam práší nějaké škaredé věci. A to je taky nějakých 25% vůbec jakoby emisí skleníkových plynů. A pak samozřejmě, když jsme mluvili o tom, že je potřeba to někam dovést, ty potraviny, pak samozřejmě v tom je ještě zahrnuté to, že my sami osobně někam chceme cestovat, tak tady máme tu lodičku, co simuluje zde samozřejmě i nějakou leteckou a automobilovou dopravu. To je zase nějakých 14%. Dohromady potom, všechno dohromady pak dá třeba sice nějakých 70 nebo tak procent, to, co tady je nakreslené, protože nějakých dalších 30% jsou ještě nějaké emise, které jdou z domácností pro to, aby jsme vůbec mohli někde žít a topit si třeba a něco ještě jakoby pro svou spotřebu dělat. No a to uprostřed, ten malinký výseč, to jsou vlastně živočichové, kteří žijí právě v té volné přírodě. Jsou to, jakoby jsou to ta divoká zvířata. A je to opravdu jako fakt malé procento oproti tomu procentu těch savců, kteří jsou tam znázorněné pomocí těch lidí. A potom napravo, kde je ta kráva a kočka, to jsou vlastně zvířata, která jsou buď ve velkochovech, anebo právě třeba v cirkusech nebo v domácnostech jako domácí mazlíčci a podobně. Ty dvě velké výseče dají více jak 90% takovéhle vlastně biomasy těch savců. A jenom méně jak 10% jsou ta divoká zvířata. A my jako vegani se často zaměřujeme právě na tu velkou výseč, což je jako opravdu skvělé, jako fakt je super, že bojujeme pro to, aby nebyly ty velkochovy a ty cirkusy a tak dále. A pak ale zároveň je potřeba, aby jsme nezapomínali na tu malinkou výseč, kde jsou ta zvířata, ta divoká, ta velká biodiverzita, když se na to podíváte, těch zvířat je tam jako velké množství druhů. A tím, že jakoby víc a víc zvyšujeme ty jako naši potřebu, ať už jako vegani nebo nevegani, tak vlastně snižujeme, jako zužijeme ten pás pro ta zvířata. Oni pak nemají kde bydlet, vymírají a podobně. A vlastně jakoby to zhrnutí potom jako, jakoby za nás je to, že bychom jako neměli chránit jenom zvířata ve velkochovech nebo se snažit jakoby odstranit cirkusy, ale vlastně přemýšlet vlastně obecně nad nějakou ochranou té biosféry. A na vrchu, to, co tam je zvýrazněné, právě jsou ty emise skleníkových plynů. A tam ta dvě sluníčka vlastně by mohly znázorňovat to, že to sluníčko vlevo nám dává nějakou energii sluneční, která tady vlastně byla v minulosti a je tady stále, je pořád stejná, jako to sluníčko vpravo, což je ta budoucnost, a ta energie z toho slunce je pořád stejná. Ale v minulosti, ještě třeba i před antropocénem, vlastně jakoby ty emise vlastně těch nějakých jako vůbec nějaké byly. A ono je to, oni jsou vlastně jako dobře, že byly, protože kdyby jsme tady neměli žádný oxid uhličitý, tak tady ten život asi moc nebude a byli bychom pod bodem mrazu. Ale díky vlastně oxidu uhličitému tady byla nějaká průměrná teplota 15 stupňů a mohl se tady vyvinout život. Ale tím, že vlastně jakoby zvyšujeme ty emise skleníkových plynů, což je to tam vpravo, tak se nám jakoby do toho vesmíru jakoby vrací čím dál míň těch emisí a vlastně se odráží od té větší vrstvy těch emisí jakoby zpátky do země, jakoby k nám, vlastně jakoby to, co vlastně vyprodukujeme, tak se nám semka zpátky vrací. A ta šipka uprostřed ukazuje, že se nám vlastně jakoby snižuje
vlastně čím dál jakoby méně vůbec jako dřevin, které dokáží absorbovat ten oxid uhličitý. No a takže si vlastně tak jako trošku zaděláváme na to, aby jsme vymřeli. A což samozřejmě asi jako úplně nechceme. A zároveň nechceme, aby umřeli ty zvířátka, nejenom ty vpravo, ale i ti v tom úzkém pruhu. Takže to je takové jakoby zhrnutí, co vlastně jakoby se to děje a co pro to můžeme udělat. Jak jsem už vlastně jako naznačovala, tak jako úplně super, že vlastně jako jsme vegani nebo chceme být vegani nebo prostě nějací reduktariáni a že prostě proto něco děláme. A pokud prostě budeme mít dostatek síly, tak můžeme dělat ještě jakoby mnohem víc a nemusí to být samozřejmě hned, ale postupně můžete nad tím začít přemýšlet a v nějakých svých třeba individuálních činech něco změnit, anebo třeba i v nějakých dalších. To, co můžete jakoby sami postupně měnit, je třeba vůbec nějaký proces toho, že začnete něčím jako šetřit nebo právě méně plýtvat. A nebo je tady vlastně nějaký způsob jakoby nerůstu, o čem jsme zase mohli mluvit další hodinu, takže to si spíš pak třeba někde přečtěte, co to vůbec ten nerůst je. Ale samozřejmě se dá jakoby i vůbec změnit to, jak se o tom ve společnosti bavíme, jak vlastně na tu problematiku změn klimatu nahlížíme a můžeme se snažit o tom se bavit s lidmi a přesvědčovat je o tom, co se vlastně děje a že to je opravdu jako vážné. A pak samozřejmě můžeme být aktivnější ještě víc, můžeme i chodit samozřejmě volit, pokud máme co, anebo být i samozřejmě zvolení, což je ještě jako lepší, nebo psát politikům nějak je přesvědčovat, mluvit, upozorňovat je na tom, aby právě ta změna klimatu bylo to nejdůležitější, čím by se měli zabývat. Opravdu jako napříč stranami by to mělo být prostě jako top jedna. A psát firmám, aby něco změnili, ať prostě přestanou do něčeho dávat palmový olej, ať tam přestanou dávat něco, ať začnou třeba to nebalit do těch plastů, nebo něco třeba zaměnit za něco, co je lokálnějšího. A můžeme psát petice a dělat demonstrace, happeningy, anebo se můžeme zapojit do nějaké občanské neposlušnosti, do nějaké přímé akce a ukázat prostě, že už fakt toho máme dost a že s tím je potřeba něco dělat teď hned. No, takže v souvislosti s těmi změnami klimatu a možná znáte tu holku z té fotky, tak to je Greta a Greta stávkovala a nechodila do školy, aby upozornila politiky na to, že by měli řešit tu klimatickou změnu, tak jste možná zaznamenali, že příští pátek 15. března, tak budou stávkovat středoškoláci úplně všude a hodně jich bude stávkovat i v Česku právě po vzoru téhle z té Grety, takže jde vidět, jakým způsobem může jedna holka ovlivnit, asi díky tomu, že máme internet, fakt hodně dalších lidí a jak se vlastně se strhává taková lavina a začíná to fakt zabírat. Zároveň se tím, jak máme pocit, že už jsme fakt v nějakém alarmujícím stavu a že ti politici jako reálně jenom říkají, že něco dělají, ale nedělají nic, tak roste počet různých hnutí, která se snaží právě přímo bojovat s tou infrastrukturou. V Evropě je spousta lidí, kteří organizují různé klimakempy a které vlastně po těch klimakempech jdou třeba zablokovat nějaký největší hnědouhelný důl na světě, což dělají třeba lidi v Německu, takový akce, a nebo v Holandsku blokují přístavy, aby se tam ještě nevozila ropa a spousta jiných lidí se zase snaží dělat nějaký hodně kreativní, zábavný happeningový akce v různých bankách a korporacích, které jako podporují ten fosilní průmysl, aby ten útok na ty, který to vlastně platí a podporují, tak šel ze všech stran a čím víc nás bude, tak tím dřív to celý vyřešíme, takže doporučuji se s tím bojovat. No, my jsme vám slibili, že řekneme, co je to naše, ten náš kolektiv, to limity jsme my. Samozřejmě jsme ještě jako mohli mluvit o tom, proč jsme vznikli a všechno o tom, jak vlastně fungujeme. Ale jako nejlepší by bylo, když prostě přijdete za námi, my vám to pak vysvětlíme na stánku, dáme si tam spolu guláš, ale veganský. ale my vám, co vám jako můžeme říct už teďkom rychle, že jsme vlastně nějaké jakoby hnutí nebo nějaký kolektiv, který se snaží o to právě nejenom skoncovat s dobou uhelnou, s tím uhlím, ale vůbec obecně se snažíme o to, aby jsme nastolili právě tu klimatickou spravedlnost, o které jsme se tady bavili. A jedním z těch jakoby tak, jak to vlastně děláme, je mimo jiné to, že právě děláme klimakempy. Už se nám vlastně povedli udělat dva a letos bude třetí. Tady máte i přímo napsaný termín, kdy to bude.
A určitě jste zvaní tam přijet, ten klimakemp funguje hodně samoorganizovaně, to znamená, že přijedete a když přijdete toho 27. června, tak se můžete krásně zapojit do toho, jak vlastně vůbec takové jako klimakemp vzniká, jak se staví a jak se buduje ta infrastruktura, kde máme prostě solární panely a postavíme si tam tu veganskou kuchyň a nějaké prostě záchodky, které jako opravdu fungují ekologicky. Jakože se potom z těch hovínek třeba vyrobí elektřina. Tak. Přesně tak. Až po to, kde budou nějaké jako přednášky, budou tam nějaké workshopy, budeme tam mít samozřejmě veganské jídlo a obecně se tak jako snažíme, aby to prostě fungovalo tak, že někdo pro někoho udělá kemp, ale že tam prostě všichni se na tom nějak podílíme, něco se naučíme, můžeme se zúčastnit nějakých workshopů. Je to tam hodně nehierarchické, takže jednou říkám, že to je takový jako tábor bez šéfů. A určitě tam bude hodně hudby a různého divadla a podobně a bude tam určitě i prostor pro to udělat nějakou akci, nějakou demonstraci prostě o víkendu. A to, co vlastně vám jako třeba neřekneme teď, tak buď můžete přijít k nám na stánek, hnedka vedle toho tetování tam máme takový malinký stoleček, máme tam guláš, mafíny, ještě perničky a tak dále. A můžete si tam vzít třeba i nějaký letáček, anebo prostě tady máme různé jakoby sítě, něco všechno různě na webu, kde si o nás můžete něco přečíst, přihlásit se třeba do newsletteru, aby vám chodily informace. A samozřejmě, pokud byste chtěli, tak můžete přijít na naše pléna. My právě fungujeme opravdu jako nehierarchicky a bez šéfů, kde na tom plénu řešíme spoustu věcí a teď třeba aktuálně se řeší právě ten klimakem, takže se můžete podílet už teď, ještě než ten klimakem začne právě na tom, aby jsme ho vlastně nějak jako dobře postavili. Nejbližší plénum je ve Jihlavě, poslední víkend teďkom v dubnu, že jo? Takže v březnu, to jsem řekla za měsíc. Prostě teďkom v tomto měsíci poslední víkend v Jihlavě. Určitě pak bude jako víc informací v tom newsletteru a můžete prostě přijít a povídat si s náma. Já bych ještě k té pozvánce na klimakemp, které je teda plné jako úplně super workshopů a seznámení se s lidma, můžete se tam spravit kolo a založit cokoliv, nebo cokoliv odložit, tak ta veganská kuchyně a v posledních letech, nebo to veganství na tom kempu fungovalo tak, že nám přijela skupina asi 25 lidí různě z Evropy, který tam jakoby postavili takovou obří kuchyň, kde vařili pro třeba těch 500 lidí denně a bylo vlastně jako jednak úplně radost na ně pohledět, když mají takový jako hrnec, do kterého by se vešli třeba 4 dospělí lidi a potom jako do toho hrnce zasunul takový úplně mega obří tyčový mixer, který se tak jako dlouho tu tyč a prostě se tady jako zmášnu a rozmixuju prostě tolik polívky, že bychom se v tom mohli dát klidně třeba koupel. A tak jakoby zároveň, jak Dáša říkala, že to není úplně tak, že jako my bychom postavili klimakemp pro nějaký jiný lidi, který si ho tam pak jako se tam vykempí a pak zase jako odjedou, ale že to děláme všechno společně, tak třeba to vaření tam právě funguje tak, že ta velká vařící skupinka lidí má nějaký jako plán a na základě toho i jako nakoupí od nějakých lokálních farmářů zeleninu a tak dál, ale zároveň to vaření, na tom se prostě podílejí všichni, takže člověk, když přijede na klimakemp, tak se může napsat k jakýkoliv směně anebo prostě přijít rovnou do kuchyně a ta kuchyň vypadá tak, že tam místo, kde se vaří a pak je tam třeba ještě jako dvakrát tak větší stan a to je místo, kde se jako krájí a tam jsou všichni zvaní a jsou tam moc hezký chvíle, kde se seznámíte se spoustou lidí, když třeba 2 hodiny jenom tak v kuse krájíte mrkev, protože ji prostě potřebujete nakrájet jako třeba půl tuny nebo takovýhle množství. Tak to je strašně jakoby super zábavná činnost a to jídlo potom není žádná jakoby odfláknutá kejda, ale spíš jakoby třeba 4 až 5 chodů, ze kterých si člověk tak jako povybírá, co si přeje. Jakoby zrovna tu kuchyň, myslím, že loni chválili fakt všichni úplně maximálně. A kromě toho, že je tam jakoby obyčejná kuchyň, která dává tak 4 chody denně, tak ještě loni a letos doufáme přijede zase, jsme tam měli palačinkový stánek, kde se vyráběly takový ty francouzský veganský palačinky a zároveň ten stánek cestuje s pojízdnou knihovnou, takže tam se lidi často zasekávali, aby se dávali palačinky a u toho se četly knihy a tak to je jenom takový jako gastrozlomek klimakempu a kromě toho tam samozřejmě dělají ještě 3 ocásci, jestli je znáte ocáč z Brna, takže jakoby těch veganských možností tam fakt hodně.
a video pozvánka. Because I wanted to meet new people from the international movement. Hrozně mě lákalo být na táboře bez vedoucích. Zaujaly mě přednášky o alternativách k současnému neudržitelnému systému. Chtěla jsem to nadat uhlobaronů. Že mám ráda pohodu s kamarády. Protože nikdo jiný za mě klimatickou změnu nezastaví. Jasně, mám to v kalendáři, už jsem si vzal dovolenou. Určitě, letos budu přednášet i já. Oh yeah, definitely. Jasně, nandáme to tykačovi. Jo, jako rozhodně, letos jsem se zapojila dokonce i do příprav. No jasně, ty všichni jedou. Tak taková krátká videopozvánka. A protože je tady vlastně do 8 hodin se to musí vyklidit, tak my teď dáme prostor pro dotazy tak, že můžete přijít za náma na ten stánek a ptát se nás tam na ty věci na tom stánku. Budeme moc rádi, když tam přijdete. A když by tady žádný dotaz, tak prostě jenom přijďte na ten guláš a prostě jako uvědět, že tam jsou dotazy. Ale budeme moc rádi, když tam prostě rádi přijdete.